Ahoj, jmenuji se Václav Jach. Dělám osobního a online trenéra. Jsem fascinovan komplexním pojetím sportu. Ve svém tréninku kombinuji sílu a vytrvalost. Díky této kombinaci dochází ke zvýšeným nárokům na regeneraci. Nechal jsem se inspirovat zahraničními atlety, kteří používají terapii červeným a blízkým infračerveným světlem již několik let. Konkrétně používám tento pás, a to zejména po těžkých a tvrdých tréninzích, kdy potřebuju podpořit regeneraci. Používám ho na partie, které jsou nejvíce problematické a které potřebují mít následující den na 100%. Tento pás se mi osvědčil také v případě zranění. Celá terapie jedné partie vám nezabere více než 30 minut denně.